Dámy a pánové, dneska je tu nové video a tím je prozkoumávačka. Je to první video v tomto úžasném roce a jak vidíte za mnou, tak je to prozkoumávačka opuštěného kravínu, takže doufám, že se ti video bude líbit. Pokud se ti video bude líbit, tak tam házej lajky, komenty a sdílej to. A my jdeme na video. Takže dámy a pánové, jsme v druhé části našeho Big Kravína a vlastně tady na téhle straně se nachází dojírna, my jsme v nějaké mléčnici, strašně tomu všichni rozumíme, jo, a jdeme prozkoumat tu druhou část. Takže opravdu se nacházíme na kravíně, protože jsme tady našli strukové nasadce, takže potvrzujeme to, co jsme si mysleli.